je, ahoj. Takže teď jdeme babičce do Doubí. Chceš ještě varnetu? Ne, díky. Takže to byla babička, omlouvám se. Takže jedeme až do Doubí, to je jenom kousek. Takže vám teď ukážem cestu, kudy jedeme. Vidět. Ale první jeden do Chebu a tam půjdeme do Dračíka, tam si můžeme něco koupit. A s nový kamarády. Babi. Co je aj? Neboj, mám tě taky zbalenou, jo? No já mám 3, víš? Ne, počkej. 2. Jo, 3. Tebe hrál spíš brácha. Brácha s Janou. Pardon. Takže už se nemůžeme dočkat, až budeme mít toho pečopa. Potřebovali bychom ještě jednoho malého, protože trošička už někdo musí hrát. Má kámoška takovou. Má kámoška, jmenuje se Pája, ale je trochu blbá. Omlouvám se. A potřebujeme vážně nějakého bláznivého pečopa, protože to vám nebudu říkat, prostě na jednoho to bráchu. Ale ne na mýho, nebojte. To koukáte, co? Alespoň, že mi jde tady zatím kamera. Ne, já jsem chtěla natáčet. Takže. No. Jupi! Koukejte! Les! Já jsem v tom lese, jupi! Tady světlo. Takže tohle video znovu se, no ne znovu, poprvé. Tohle video se jmenuje Výlet, první díl. Takže uvidíme se u druhého, možná, že v Dračíku, možná. Jo? Takže ahoj.